wasted years trying to bring you to life. And for what? I can't believe my formula is wrong. Čauky mňouky nazar lidi, vítám vás u hry Loutkové dělo děsivé efekty. Možná někoho zklamu, možná zklamu fanoušky smíku, ale řekla jsem si, že to udělám tak, aby byly spokojeni v obě strany, fanoušci hledaček i fanoušci smíku, takže to budou každý den střídat. Jeden den bude půlhodinovka Loutkového divadla a další den budou simící. Já jsem simíky hlavně dělala proto, protože nebyla žádná hledačka a pak se tam nějak až 21. července objevilo tuto Loutkové divadlo. Sice jsem říkala, že jich bude jenom 10, ale na žádost bych to udělala klidně. A světe div se, žádost přišla. Takže já už bych možná nějak tak začala, ale od teďka to hraní nebude takový obyčejný. Jenom, kdybych to nějak tak našla, jednu už mám nejspíš tak nějak v ruce, že to hraní nebude tak obyčejný, že já budu muset sníst 4 jelly beans fazole. Si to neuvidíte, ale uslyšíte, jak se potom budu pěkně blbě, jakože mi potom bude nejspíš pěkně blbě, ale bohužel mi jaksi možná zapadly pod stůl, takže trošku budu muset hledat. A zase to není dobrý, poněvadž když já jako prostě s ním něco špatného, tak mi potom nejde ani ta nejjednodušší věc. Takže pro mě takový úkol, že budu muset sníst 4 fazole nějak během toho videa. A teď celá podstata hry, o co nějak tak vlastně jde? Tam ta ženská, jak tady je, což by se dala říct, že je jako v podstatě dcera Johany, tak ona v té továrně vyrábí nějaký ty meteority, které má prostě vůživuje ty Loutky a zároveň takzvaně maté lidi, že jako řeknu to takhle třeba, on je tam totiž nějaký starosta, no že vám jako starosta něco řekne, vy to prostě uděláte, protože řeknete si starosta, tak to prostě musím udělat, no jo, ale ten starosta taky může být jako vždycky loutka, no tak já se zapíšu už. A jdeme na to. Bože, co to je? I tady všichni vypadají nějak hrozně. A co má být tohle nějaký indický šamán? Kdy to vypadá jak ta africká maska, jak to mají někdy při těch rituálech, jak se dostávají do transu, to je jedno. Ty nějak vypadáš normálně aspoň, takže tady to vybírání ani není nějak tak těžký, protože vidíte, to všichni vypadají hrozně za tu šantu, Lady Shanta, za tu Ranelvan, to něco vypadá jak nějaká zpěvačka, ale v horším variantě, to on se je úplná hrůza, že se za ně vypojené, prostě pomypadá zkrátka nějak normálně, ale to tady nebudu nějak rozebírat. I can't believe we managed to snag this assignment. When the meteorite fell, people in the town started disappearing. Even stranger, the witnesses are vanishing into thin air, too. The chief editor told me not to open the envelope until we boarded the train. They didn't want anyone to know about our assignment. To jakože hned už teďko hrajeme, to bylo nějaký rychle, já jsem si nějak otevřil tu příručku. Jo, takzvaně první začátku i minihry, ale to bude hryc pic, než se otočíme. Co? Jak to, že se to seká, teď je ta hra skoro čerstvě nová. No jo, ono to je většinou tak, že když prostě jsou ty hry vždycky nějak propojené s internetem a když se sekne internet, tak se sekne i ta hra, což mi jako přijde divně, jako kdyby se seká Loutkové dílo Ztracené město, to by mi ani nějak tak nepřišlo, že se seká tohle to. No tak dobrý, tohle to, že si nebudu, akorát by nás to zdržovalo, prostě ten meteor nějak poskládám, jinak se s tím nebudu nějak vůbec zdržovat. A jej, upadly mi zvratky jedny. Ne, že bych se zrovna poblinkala, to ne, ale myslím ta fazola, kdyby něco. Ah, to by se snad slyšel, že bych házela šavliny.
Hlavně abych to nějak za tu půl hodinu stihla, protože koukám, že už máme 5 minut za sebou, poněvadž jsem na začátku právě hodně kecala. A to jsem právě měla v plánu kecat ještě díl, tak jsem to... Tak jak jsem tak pak koukala na ten čas, tak jsem si řekla, že to radši zkrátím, protože pak bychom se moc nikam nedostali a moc bychom si nezahráli, takže to by taky nebylo zrovna moc dobrý. A co, když tak ty fazové s ním jenom 3 a tam tu hold potom najdu a je hold pozdě, no. A takhle to budu dělat při každé hře, jak při simíkách, tak při jakékoliv jiné hře, prostě dokud se mi nevyprázdní úplně pytlík. A ta láva to je hustý, fakt, že jako. Blbý, že jsem si zrovna před chvíli vyčistila zuby, takže ještě musím chvíli počkat, než mi vyprchá prostě ta chuť, protože abych to potom necítila, nebylo by to takový dobrý. O, Havran, tvoje znamení. Jasně, že nechci tutoriál. Přece snad mám příručku taky ne. Sopa ty. Good evening. Welcome to our town. Please, show me your registered ID so I can let you on the cable car. It will lead you to the meteorite. If you don't have a registered ID, go to City Hall. Mayor Ralph will help you. Dobrý večer, vítejte v našem městě. Prosím, ukažte mi váš asi průkaz, no co? Pak vás teprve budu muset pustit do lanovky. Jestli nemá, budu... Co si meteoritem? Asi nevím, co s meteoritem. Jestli nemáte registrační průkaz, jděte do městské haly. Prezident, teda ne prezident, ale starosta, Ralf vám pomůže. Ralf jako v Simsnech, jako ten, snad to nebude takový blbeček taky, haha. No tak zase kecám. You've got to beat the other reporters to the meteorite. I'll stay here and take more pictures. You register our IDs at City Hall. Here, take my ID. Zůstám tady a udělám pár obrázků. Vy si jděte zaregistrovat do městské haly. Tady je můj průkaz. No, tak dobrý. Oh, wait. Your wallet fell. No, počkat, vaše peněženka. Takže jo, sebereme minci, pak zase nějaký medailon. Já už si možná mohla dát jednu tu fazu, ale nějak se mi zvedu dnu žaludek ještě předtím, že jsem ji vůbec ani nesnědla, jenom z toho pomyšlení. Marjorie Smith, no to je přece ta z té devítky tamta, no tak blondýna koukám nejspíš úplně tady totálně zešila, že je na práškách nebo nějakém sanatoriu nebo co, to je prostě únos, no. Úplně to prostě kouká to šílenství z očí. Kladivo. Tak jo, konec lehání, vezmu jednu fazuli, vezmeme to po burůvce, ať to není zase takový šok na začátek. Borůvko je to jako dobrá, to jako, to jo, i když jako já borůvky stejně jako celkově nějak moc nemusím. Tak jo, pít ho. Co to, co to si tam děje? Jo, on se snaží oživovat ty loutky. Jak to mrkalo. What? To je husí, to je ta krev na tom. Co, jakože nic, my to se střeli jenom. No tak to jde v podstatě jenom o štěstí, prostě se musíme nějak udělat ten symbol pomocí tuto otáčení, tak nevím, mně se vždycky pojet jenom ten jeden symbol a pokud to prostě nějak nešlo, no že říkám, jde to o štěstí, ale to bych nějak skoro měla ten druhý, tak zkusím si nějak udělat nějak šikovně, ale asi spíš tady budu muset dnout. Ne, to si musím nechat ten trojuhelník, takže by, ne, jo, bezva. No ale to je ten, pro něco dám a pak už jsou ty další těžší. Ale tu ten bych snad taky ještě mohla dát. Dobrý, už jsem našla tu druhou fazoli. Teda tu čtvrtou, no. Mně se to tady strašně lepí na ruku, tak bych si to asi měla někam dát pryč.
A pozitivní na tom je, že už mi zbývají jenom tři, ale zrovna ty horší. Nejhorší, co můžete udělat, když jdete s vratkovou fazuli. Líza to, to je nejhorší, co můžete udělat. Já to normálně zkusila a vážně to nebyl, říkám, dobrý nápad. No právě, když jsem byla v tom Španělsku, tak jsem si právě u pokladny taky to všimla. A řekla jsem si, že to bych jen tak nemusela zase tak lehce sehnat, tak jsem taky potom chňapla bylo. Jo a ty obrázky z toho, jak jsem stribulat, jsem neudělala. Víte, proč stala se taková záhadná věc? Nějak se to podělalo zkrátka, že fotky najednou ty tam, ani jedno tam nezůstalo, všechny zmizely zkrátka, tak jsem koukala jako zjara, no ale jenom co? Jestli vás to zajímá, kdyby něco, tak prostě na obrázky Google napište Malgra de Mara. Prostě vám to tam nějak veleze, možná to bude asi Loreto, ale to je jedno, jestli možná Santa Susana, no všechny ty letoviska, co jsou kolem toho moře zkrátka, no. No tak, nesekej se mi jako věčně dneska. Jasně, musíme zkontrolovat, jestli dejchá. Fuj, Tajša! To se nedá! Já to nepřežiju! Pomoc, lidičky! Zachraňte mě! Fuj, Tajša! Měla jsem si vzít radši flašku s pitím a to ještě není konec, ještě mám jedny zvratky. Myslet pozitivně. Už jsem jedny dala, tak to snad svedu. Vidíte, že to ani nemusíte vidět prostě. To je jenom nějaká oranžová skropina tím červeným. To já musím mluvit, abych tu hroznou chuť dostala. Zkusit to nejdřív, já koukám, že tady většině nějak klikám na tu příručku, ani nevím, co dělat, tak z toho úplně začnu mluvit ještě rychleji než normálně. To je prostě takový hnus, že se to ani vypovědět nedá. A to vám říkám, že to nehraju. Klidně to zkuste, klidně si to objednejte, nebo no nějak někde kupte, ale říkám vám, že je to hrůza. Teď už jsem zjistil, že to není hraní, ale že to je vážně tak hnusný. Thank you for saving me. I'm afraid I need to lie down. I'm not feeling well. Oh, I almost forgot. Take this closet key. There's a gift in there for you. Consider it a sign of my gratitude. Děkuji, že jsi mě zachránil. A bojím se, že jsem ztratil příliš krve. Necítím se dobře. Opět jsem zapomněl. Vezměte si tento klíč od té skřínky. Je tam pro vás dárek. Jaký signál, asi nějaký znak? Nevím, co má znamenat. Díky za ten klíč. No tak bychom si asi měli taky otevřít tu krabičku, jak nám řek, taky ne. Já nechci nic říkat, ale tohle je úplně pro srandu králíkům, však si tam lecos takhle smaže, hleda, že by to snad bylo dělané pro malé děti, hele. Koukejte, co jde, všelijak. Dobrý, no tak to je na houby celkem. Jenom si to ještě tadyhle spojím, sice trošku šejdrem, ale to je nějak tak vedlejší věc úplně. No já nevím, co tady blbím, proč. Panenka? Jako co s ní zase? A hele, tady už, tady se něco je. A hele, to je podezřelý tohle z toho. Oh, hello, jako zdravíčko. What happened here? I'm Ralph's assistant, Samantha. Co se tady děje? Jsem Ralph's asistentka Samantha, no tak Samantha, hold no. Ty se mi zdáš nějaká podezřelá. Hele, kdyby si nebyla loutka, tak proč máš na krku tohle co? To je na zakrytí toho meteoritu, to jste snad viděli, jak to tam svítilo. Samantha, please take care of our guest. Samantha, prosím, dej pozor na našeho návštěvníka. I see that you've come to register your IDs. Just use our mask register device. Oh, I see the mask is missing. I'm sure it's somewhere nearby. Ralph needs me, so I have to go. Vidím, že jste si k nám přišli zaregistrovat průkaz.
Vidím, můžete použít, teda použijte naši masku, prostě jak registraci, no. O, vidím, že maska zmizela. Jsem si jistá, že je někde tady. Hlavně potřebuje, musím jít. To zní nějak roboticky, nějak jako, že se nějak úsporně vyjadřuje. A kde je ta maska? To ji nějak musíme najít, ne? Jo, naše první hledačka a tuto je fakticky super. Stačí prostě klikat, je to velký roz, jak blázen, že já nějak nekoukám na seznam. Takže jo, rubín. Trofej s hvězdou. Srdce. Spektakles, že by to bylo tohle. No ono jo. Lilie. Perlový náhrdelník. No, nevím, co znamená tohle, aspoň si vezmu ten kus papíru. Tam bylo asi zmiz města, pak to je zpráva pro mě, no asi pro nás to bude zpráva. A jasně, to je ta kometa. Snad si spravím chuť párkem, protože mi ještě dělám krapec vlivno. Ne, to je hlína. To je celkem dobrý. Já vím, že možná přijde tím, když říkám, že hlína je dobrá. No taky to není nic moc, zase je to sakra lepší než ty zvratky. Doufám, že nic nejíte, měl jsem vás asi varovat, abyste při tom videu radši nic nejedli. Na, na to vždycky zapomenu. Já si vždycky zapomenu otevřít tu peněženku a vzít si svůj průkaz. Ha, deb, jsem tam zapsaná, no jak jinak. Takže jo, snad už jsem zaregistrovaná. Snad jo. No tak máme zase odkliknout na toho bybce, tady Lens. No bybce, radši bych mu tak dříve neměla, on je to pěkný podvodník zase. No tak prostě jsem klikla, no. What the hell? What? Jakoby rozežrali červotočný. Co se stalo s těmi lidmi? No to já nevím, to se mě neptej, jako... Fakt že ne. A říkám, je zase tím, že... Po tak dlouhé době loutku dělalo stále aktuální, že to nestratilo ten lesk. I'm afraid that accident has made it impossible for you to go to the meteorite. You can go to the hotel and rest. Your photographer friend is already there. Omlouvám se, ale bojím se, že tenhle accident, při tomhle accident, po tomhle accidentu nebude možné se dostat k meteoritu. Můžete jít do hotelu a odpočívat. Váš fotograf, váš přítel, kamarád, já. Přítel fotograf už je tam, sakra. To je překlad, to bude asi z toho, že mi ještě krapet blbě. A bude ještě víc, protože si dám poslední zvratky. A to je chuť fakt dobrá. Hlavně nic nejste, doufám, že nic nejste přes, jo, tak už to asi někde je. Nejste si vzít kejbl, nebo spíš já, že já to neplivu jako někdo jiný, já to s ním, i když je to šebavíč hrušný. Asi mám už silný žaludek. Jo, dělal jsem to. No jo, ale těch zvratků je tam nejvíc a těch zkažených vajec. Proč jsem to sakra nevěděla dřív? Mohla bych mít aspoň pokoj. Asi si fakticky příští video vezmu něco k pití, abych to mohla zabít, protože teďko se nedá dělat nic jiného, než furt mluvit, aby na to člověk nějak zapomněl. No co to je, co to je? Ježišmarja, to je nějaký moc cute na mě. Až to začne být trapný pomálu. Hello. Co to? Nevím, proč ten hlas zní jak... Nějaká holka ze South Parku, akorát, že ona mluvila česky, ale to je jedno. Ralph picked me. He wanted to find a way to give me new life. And he did. Ale to nebylo, to jsem byla já. Kdo ti dal nový žol, víš? Zdravím, děkuji, že jsi mě opravil. Byla jsem... Paninka v divadle, ale někdo mě rozbil a odhodil pryč, jak to mluvím se hra. Pan Ralph mě vzal a hledal cestu, jak mi dát nový život. A dokázal to.
Hele, hele, to srdíčko, to srdce jsme ti do hrudníku dali mě, ne jo? I don't have a name yet. Will you give me one? Zatím nemám jméno, můžeš mi nějaké dát? No tak já sama nevím, to je hrůza. Teď už ani nevím, jaký jsem tam měla jméno, ale vím, že jo, já jí tam jméno jako, jakým jsem se původně chtěla do her zapisovat. Depka. Možná budeme mít depku z ní, nebo já skoro nepepka z ní za chvíli, protože to je na tom jako trošku trapný. Jo, počkat. Já si šoupnu sem. Už nám taky svítí, to je znamení, že ji máme použít. Ha, jak teďko spadne, to bude psina. Jep, škoda, zatím nespadla, ale až někdy jindy, to bude taky psina. Kdy vypadá jak ta herečka Frankie, co hraje Frankie ve 4 letech, a je normálně fakt jako. Tak jo, diamant. Hej ty, já jsem detektiv, tak to tady přede mnou nezabíjej. No ale tady jsou vždycky takový parchantí, znáte z loutkového divadla. Pokud se teda ovšem nedíváte na ten díl poprvé, teda celkově na loutkové divadlo. Jsou v hotelu? Já jsem nějaká ženská. Jo, to je Samantha, teď mi to došlo, že podle hlasu a taky ne. The photographer's here. Now we're waiting for the journalist. Aha, no, if they don't leave town by morning, we'll go ahead with plan B. Fotograf je tady. Teď čekáme na novináře. Pokud neopustí město během rána, přijdeme s plánem B. Jaký bílej. Oh, I forgot to pull off the chain. We've prepared the best room in our hotel for you. You're in room number 7. Please, take the key. Dobrý večer. Oh, zapomněl jsem odepnout řetěz. Připravili jsme pro vás výborný pokoj. Pokoj v našem hotelu. Pro vás. Jasně, připravili jsme pro vás výborný pokoj v našem hotelu. Ono se to taky někdy blbě překládá, že to nejde tak doslova. Než já si to přehodím někdy tak no. Máte pokoj číslo 7. Prosím, vezměte si klíč. No tak ona má, ne? Excuse me. I have some things to take care of. Please make sure you remember your room number. Have a pleasant stay. Omluvte mě. Mám pár věcí na práci asi, no. Prosím, pamatujte si číslo vašeho pokoje. Pokud kdybyste tu chtěli zůstat. No ale my tu zůstaneme moc dlouho, nebudeme, poněvadž k něčemu dojde, ale k čemu to vám zatím říkat nebudu. A navíc ani nevím, kolik toho stihneme, protože máme jenom 7 minut. A zase říkám natáčet hledačky hodinovku, to mi přijde jako trošku blbost, ne? To bych rovnou mohla začít dělat ty long play. Prostě celou hru. Tak co pas tady je, se děje. Oh. Vražda! No jo, můžeme zase taky blbě zastoupit dveře. Pusťte mě tam! Ať jste dosti! Jasně, musíme počkat, až se ty dvě asi zkumavky dojedou na to vyznačené pole. A schrámnou to a je to. Teď mám štěstí, že to byly zhradky jenom dvě. Co teprve, kdybych si příště vytáhla 4, to by bylo ještě horší. No tak dost už o tom mluvení. Už je to celkem trapný a jestli už někdo je na to houlstvý, nebo nějak tak. Aha, my to nejdu musíme jako pokusit ode mnou, když já vím, že to nejde. Někdy se nás snaží otrávit. No my jsme tak blbí, abychom se napili všeho, co vidíme. A sami jsme to viděli, tak to bychom byli ještě za větší glupce, kdybychom se toho napili a ještě před chvílí viděli, že nám do toho sypou jednej. Vlastně složit klíč z podobných dílů, zase nic těžkého na tom není. Jak jsem se podívala, protože jsem se dívala, že to tam nejde. No to bude asi, jo tu ten, protože nic podobného tady tomu nevidím. Vezva, už můžem. O, to vypadá zajímavě, ale už jenom
ty příruce. O, to je hustý, jak všude ty bubliny. Já to asi tak se oddálím, aby to bylo vidět, no ono to moc vidět není, ale tady je kolem to červen prostě, že je to jedovatý, no, zkrátka. Jo, no, teď jsem se křílem. Ha, díky. Sakra, já to nemám ani přečíst. No, sice nevím, čemu to je, ale ty noty budu sbírat. No, to bylo taky hustý. A na co ty ozubení kola by mě taky zajímalo. Takže jo, tady další. No tak, nevím, to je taser nebo co, nějakej. No tak to už je asi pozdě, a za chodem to asi nezachráníme. Akorát je to škoda, že už to nedělá Iris Game Studios, protože toho králíka jsem si jako celkem oblíbila, to je nějak tak jedno. A jasně, když musíme dostat do středu, taky jednoduchý jak packany. No tak hej, vždycky je to těžší tam do toho posledního. No tak, proč se vždycky dotýká od těch stěn, tak teď, jo. Já jsem začala jenom schválně, protože jako kdybych nečala, to by byla celkem nuda. Ne, ta panenka tady len jsou úplně... šok. No tak dobrá, klíč si vezmu, už tady nebudu s tím blbnout. Musíme ztratit dost času na začátku tím kecáním, takže kecat můžu sice, ale hlavně taky se musím hnout dál. No, oheň. No hele, tak bude být kalosti, no. Vlastně. Takže jo, hodně pěstí jsem si takový vyznačila, tak doufám, že to nepoje na nás. Jo, ale to není, super. Hej. Teď mi vzal dobrý pěstí. No tak pís ho. Oh, sakra. Přímo do oka, ta sedla. Já, tak dobrá, schladíme se. Trošku ledu. Sakra fixe a potřebu pěsti do pytle. Takže jo, zkusíme si to zabere. Jo, máš to. Už se tebe zdou zase jiskry. Protože to je zase pitomá útka, je to už je... Ne, představte si. Já to normálně nestíhám natáčit, protože on už je normálně 12. díl Loutkového divadla. A k němu může být i 13, protože teď je vidět, že Loutkového divadla je prostě možný naprosto všechno. To už normálně přesiluje meze, že žádná hra to dílu nemá, a i kdyby jo, tak to stejně nebude ono. Lepenka. Tak si to krásně slepíme. A tak ještě si tady necháme schodit pár fotek, když je to vlastně bezpředmětný a je, průkazy schořely. A zároveň to je pěkný efekt toho hoření. Jej, honem. Už mám jenom minutu. Takže jo, ve správném pořadí to ani taky jako, ale... Trošku mám na spěch. No asi ukončíme stránku. No tak jo, jdeme hasit. To já mám ráda. Help. Pomoc! No taky nevím, proč by si zase jsem se díval, že tam nejsou titulky a proč, takový jednoduchý slovo, kvůli tomu tam dala titulky. Jasně, tady se nám to vyznačilo, kudy máme jet. Takže prostě to nějak propojit a jet spole těch kapiček, a ono je blbý, že nejsou moc vidět, takže člověk musí jet rychle, dokud to tam je vidět. Když to vlastně taky není nic těžkýho, možná až ta třetí jízda, jak to tak nazvu. Sakra, sice budu pár sekund přesouvat, ale já to zase musím dodělat. A je zase
vůzy pečly, poněvadž kdybych jela rychle, tak bych musela jet dvakrát zase a to taky jistě nechceme. Akor, když už jsme na konci. Super! A já už nemám moc času, takže nezdarujeme se zase příště.